Je pátek 12. února a my pro vás máme opět nachystány další zprávy z našeho města. Příjemné sledování. Do Studénky zavítala v minulých dnech návštěva z Polska. Na přátelské setkání přijeli zástupci družebního města Dombrova Gornicha. Ti se s vedením našeho městského úřadu a základní školy Sjednocení sešli za účelem domluvení další spolupráce. Dombrova Gornicha je družebním městem Studénky od ledna 2006. Od té doby proběhla řada projektů, na kterých dohromady spolupracovali. Poslední projekt s názvem Comenius Regio skončil v roce 2012 a od té doby se zástupci obou měst vídali pouze na přátelských setkáních. V roce 2013 jsme připravovali projekt Comenius partnerství škol, ale Poláci nedostali grant, takže jsme spolupracovali jenom se Sicílií a se Slovenskem, ale Poláci zase aktivně přijížděli a komunikovali. A letos před tím týdnem 14 dny se začala rozvíjet další spolupráce, že bychom napsali nový grant, tentokrát už to není Comenius, už je to Erasmus. A uvidíme, jestli se to podaří podat letos, jestli uspějeme, neuspějeme, anebo podáme až příští rok. Protože se v tom chce aktivně účastnit MOPT, s kterým spolupracujeme už další dobu, což je nějaký takový umělecký dům pro děti a mládež, takže počítám s tím, že určitě budou chtít víceméně zaměřit ten projekt na tradice, na umění, tak jak to bylo vždycky s Polákama. Připravovaný projekt Erasmu bude probíhat pouze mezi školami a městský úřad se do něj nezapojí. Momentálně ani o žádném dalším projektu město nejedná. Ke spolupráci je ale Studénka otevřena. Já si myslím, že Studénka by byla asi ochotná jít do nějakého projektu. Za samozřejmě, že otázka, jakým způsobem, protože my nemáme tolik jakoby partnerských měst, tak jak mají oni, že? Takže to je ve větším. Takže spíš tam se to potom srovnává jakoby do úrovně spolupráce mezi základníma školama, které to vlastně na začátku zešlo, že jo, škola Sjednocení s místní školou, jak by začali spolupracovat a to byl začátek té spolupráce jako takové. Dombrova Gornicha oslaví letos 100 let města. K této příležitosti připravuje velké oslavy, na které budou zváni zástupci ze všech partnerských měst. O dalším vývoji spolupráce mezi Studénkou a Polskem vás budeme informovat. Zámecká zahrada prošla v minulých měsících kompletní revitalizací a zkrášlujícími pracemi. Byly na ní vykáceny některé stromy a keře, proběhly ořezy a výsadba nových dřevin. V renovovaném stavu ale dlouho nezůstala. V uplynulých dnech totiž některé ze stromů poničili neznámí vandalové. Ti kromě samotných stromů poškodili také dřevěné konstrukce kolem nich. Není to případ ojedinělý, protože my jsme zaznamenali vlastně ty projevy vandalství už i v té rekonstruované zeleně, kterou jsme měli tady na sídlišti budovatelské a poštovní, takže bohužel je to chování odsouzení hodné, si myslím, a trestu hodné a rozum zůstává stát nad tím konáním některých. Byli bychom velmi vděční, kdyby všímaví občané upozornili na případné závadné chování některých našich spoluobčanů a dali nám avízo, že se něco takového děje, i když samozřejmě chápu, že to je dost těžké, protože takové chování se projeví vždycky v době, kdy to nikdo nemůže vidět. V současné chvíli jsou už všechny poškozené stromy opět zasazeny a ošetřeny. Škoda v zámeckém parku a na sídlišti je v řádech tisíců korun. Město Studénka uvažuje, že zámeckou zahradu do budoucna více zabezpečí. Pomocí by tomu měly kamery nebo fotopasti. V současné chvíli se připravuje potřebná dokumentace a vyčíslení ceny bezpečnostního systému. Městský úřad vyhlašuje výběrové řízení na pozici referent-referentka odboru školství, kultury a sociálních věcí. Požadavkem na uchazeče je vzdělání ekonomického zaměření ukončené alespoň maturitní zkouškou a praxe minimálně jeden rok v oblasti účetnictví v posledních 3 letech. V případě zájmu o pracovní pozici doručte přihlášku a všechny potřebné dokumenty na podatelnu městského úřadu do 7. března. Bližší informace naleznete v aktualitách na stránkách města nebo u Olgy Svobodové, vedoucí odboru školství, kultury a sociálních věcí. 15. února je pro všechny milovníky cestopisných příběhů nachystána přednáška Patrika Kotrby, která bude zaměřena především na španělské město Santiago de Compostela. O 4letém pěším putování do tohoto poutního místa bude cestovatel povídat v knihovně na sídlišti od 17.30.
V sobotu 20. února se uskuteční tradiční hasičský ples. Jeho návštěvníci se mohou těšit na bohatý doprovodný program i tombolu. Tančit budete moci v rytmu šestičlenné místní kapely A-Band. A to vše v Dělnickém domě od 20 hodin. Spisovatele, jak je neznámé, takový je název přednášky Městské knihovny o životech známých českých spisovatelů, jejichž díla znají jak děti, tak dospělí. O českých knižních velikánech bude přednášet Hana Vavříková. Řeč bude o životních osudech Nezvala, Haška a Čapka, a to v pondělí 22. února od 17.30 v knihovně na sídlišti. Imunonutriční houby jsou součástí východní medicíny, její mnohaleté historie a léčebné filozofie. I u nás už se jejich pozitivní efekt na lidský organismus začíná rozpoznávat. Přednášku Pavla Hanzelky o využití těchto léčivých hub si můžete přijít poslechnout 23. února do knihovny na sídlišti. Akce s názvem Houby jako lék startuje v 17 hodin. Ve Studénce je plesová sezóna v plném proudu. Po házenkářském plese přišel na řadu tradiční městský ples. Ten proběhl v sobotu 6. února jako vždy v Dělnickém domě. Na návštěvníky čekal zajímavý program i bohatá tombola. 20. městský ples se tentokrát nesl v duchu benátského karnevalu. Organizátoři v dobových maskách se postarali společně se starostou města o zahájení, které proběhlo asi o 7:30. Poté už přišel na řadu samotný program. Ten odstartovala akrobatka na šále ze skupiny, která si říká Cirkus trochu jinak. Po cirkusovém kousku už došlo na vystoupení skupiny Riviera s Showband, která návštěvníky hudebně provázela celým plesem. A na parketu se objevili první tanečníci. Jako host jubilejního plesu se představil známý zpěvák a stříbrný finalista Superstar v roce 2005 Petr Bende. Ten do Studénky přijel společně s kapelou. Návštěvníky pobavil nejen autorskou tvorbou, ale přidal také několik převzatých skladeb. Jelikož poslední autorská deska vyšla v roce 2011, takže jsme měli takový kompilací, já tomu říkám, vyšlo DVDčko z letního festivalu s mojí kapelou a cymbálkou, které se jmenovalo Vysočina Fest. To bylo v roce 2014. Na to navazoval ještě akustický koncert ze zajímavého prostoru, což byla Kateřinská jeskyně. To byly dvě DVDčka a minulý rok jsme udělali takový singlovku a nahrávku, vlastně další desku s Big Bandem velkým, který se mnou jel vlastně vánoční turné. Takže to byly takové kompilace víceméně. A letos vlastně se chystám k tomu, že jsem dal dohromady už docela dost nových skladeb a chtěli jsme udělat autorskou desku, hledám teďka producenta, hledáme studio a chtěl bych vlastně buď před létem, anebo na podzim vlastně vydat autorskou desku, která bude po mnoha letech teďka dalšíma novýma písničkama. Celý rozhovor se zpěvákem jsme pro vás připravili do dalšího dílu hudebního magazínu. O poslední kulturní vsuvku v programu se postaralo interaktivní žonglerské duo z cirkusu Trochu jinak, které si říká Intrikáři. Vzduchem létaly kuželky, míčky a ve finále i mačety. Konec městského plesu patřil tradičně tombole. Návštěvníci mohli vyhrát okolo 90 cen. Hlavní odměnou byl zájezd do italských Benátek v hodnotě 10 000 korun. Po vyhlášení tomboly pokračovala zábava za doprovodu Riviera Showband. Kapela hrála až do brzkých ranních hodin. V neděli 7. února porazila Studenka Šternberg na jejich domácím ledovém hřišti. Naši hokejisté se gólově prosadili již v první třetině a vedení si podrželi do konce zápasu. Ve výsledku si tak odnášeli vítězné skóre 6-3. V tabulce nyní Studenka ztrácí 3 body na první Orlovou a na třetím Krnové má náskok 17 bodů. Teď se podíváme na hráče stolního tenisu. Stejně jako v předešlém zápase s Odrami, i s Bílovcem prohráli 5. února stolní tenisté Bčka 10-8. Podobné skóre si odnášelo i Ačko ze zápasu s Malenovicemi. S nimiž prohrálo 6-10 a hned druhý den uhrálo remízu se Pstružím 9-9. V dalším kole se nedařilo ani Cčku, které si odneslo porážku s Mořkovem 18-0. Sportem jako vždy končí zpravodajský týdeník. Vy ale nikam neodcházejte, připravili jsme pro vás další pořady. We'll be right back.